Dobrý den, vítejte u speciálního bonusového dílu událostí Luďka Staňka. Dnes se budeme věnovat méně závažným zprávám. A to znamená, že se znovu spojíme s naším speciálním korespondentem na zbytečné zprávy, Ondřejem Formánkem. Takže Ondřej, kde jsi a co pro nás máš? Ahoj Luďku, já stojím opět před nějakou zelenou stěnou, na kterou se promítá nějaké pozadí z nějaké fotobanky. Dobře, a jaké zbytečnosti jsi si pro nás teda dneska připravil? Tentokrát bych začal rychlým, zbytečným přehledem toho nejzbytečnějšího z posledních dnů. V tašce opilého kurýra našla peruánská policie stovky let starou mumii. Peruánský escort servis je smutně proslulý svojí nespolehlivostí. Ale každopádně je to i zpráva pro vás. Vy si stěžujete, že vám vaše kurýrní služba ještě pořád nepřivezla ten vánoční dárek pro maminku, který jste si objednali někdy v listopadu. No to je teprve březen. Takže pojďme dál. Putinova agrese dopadá i na česká média. Rusko cenzuruje i Blesk. Další důkaz, že se Putinova agrese nezastaví skutečně před ničím. Krutý ruský vůdce je ochotný bez mrknutí oka terorizovat i své vlastní obyvatelstvo. Prostí Rusové se tak nikdy nedozví, že Ornella slaví třicetiny. Z necudné štiky trojnásobnou sexy mámou a manželky padlých ruských mobiků se nikdy nedozví, jestli náhodou právě oni nejsou ty nejlepší manželky z věrokruhu. To je smutné, Ondřej. A tragické. Takže co pro nás máš dál? Další tragédie, Luďku. Tragédie, která postihla youtuberský svět. Jak víme, YouTube dal světu řadu velkých osobností. Například shopaholic Adele. No a chtěla jsem prostě říct, že vás mám strašně moc ráda. Nebo boxerskou hvězdu Jakea Paula. Everyone knows about Jake Paul's transformation from a blogger to a boxer. Jake Paul byl přímo stělesněním youtuberského snu. Influencer a bloger, který se dal na boxování, nastoupil do 6 zápasů a 6x odešel jako vítěz. Dokázal dokonce porazit 2 bývalé šampiony UFC, Tyrona Woodleyho a Andersona Silvu. Jako specializovaný boxer měl proti zápasníkům MMA sice výhodu, ale i tak to byl od něj impozantní výkon. Pro youtubery to byla senzace. Bylo to něco jako kdyby Josef Zítko porazil v prezidentských volbách generála Pavla. Pokud jste ještě nedorazili, doražte, protože vaše hlasy, aby byla televizní show, tak se neztratí. Jo? Zatím. Což si možná, Zítko, stejně myslí, že jo? Ano. A Josef Zítko má s Jakem Paulem mnoho společného. Třeba právě to, že aura jejich zdánlivé neporazitelnosti předčasně vyhasla. Pád namachrovaného Jakea Paula. V ringu ho zbyl bratr boxerského šampiona Tysona Furyho. Je to tak, YouTubeová hvězda narazila v ringu na prvního profesionálního boxera a když na něj narazila, tak tvrdě narazila. Jake Paul podlehl v zápase s mladším bratrem Tysona Furyho, Tommym Furym, a YouTubeři po celém světě truchlí. A přitom netuší, že v samém srdci Evropy roste Jakeovi Paulovi nástupce. Muž, který si již nyní vydobil přezdívku Přerovský Bruce Lee. Luďku, viděl jsi ty blesku rychlé pěsti? Sadím se, že to křeslo si příště dobře rozmyslí, než si začne na tohohle bojovníka dovolovat. Hele, a ta jeho smrtící kombinace kopů, direktů a háků.
před ní není ani jedna polička v jeho bytě v bezpečí. Myslím, že Jake Paul našel svého mstitele. To je úžasné, Ondřej. A co máš pro nás ještě? Máš pro nás ještě něco? Na závěr tam mám něco praktického. Je to náš receptář pro všechny, kdo řídí jednání poslanecké sněmovny a hrozí jim, že se k mikrofonu dostane Tomio Okamura. Tam někdo na mě pokřikoval, tamhle z té strany, z vládní poslanců. Mě by zajímalo, kdo to byl, abych mohl i na mikrofon říct jeho jméno, kdo tady otevřeně ještě veřejně prosazuje to okrádání důchodců. Jo? A budu tady recyklovat pořád okolo to jméno už celé volební období. Tak kdo je ten statečnej? Najednou je ticho, mlčí. Tak si to nechte pro sebe, hrdino. A pane předsedo, prosím, neoslovujte a nepokřikujte na ostatní kolegy. Věnujte se svému projevu, pokud možno potvrzení trvání stavu legislativní nouze. Zdá se mi, že jste příliš daleko od toho tématu. Vraťte se k tématu a nepokřikujte tady na ostatní. Tak pane místopředsedo, já vás důrazně žádám, vy jste měl napomenout toho, kdo na mě okřikoval jako první. Tak se takto řiďte řádně tu schůzi. On na mě tam někdo okřikoval, jeho jste napomenul a teď napomínáte mě, který se brání. Řídím nechte řádně, toho. Budu okřikovat každého, kdo tady bude. Ne, to jste neudělal. Nebo si sedíte na uších, nezlobte se na mě. Protože celý sál slyšel, že tam na mě někdo pokřikuje. Já jsem se pouze bránil nějakým sprostým výkřikům tam. Žádné já jsem to slyšel, tamhle odtamtud. Možná máte slyšeny, pokračujte. No tak slyšení nemám. Jo, a nebuďte ještě drzej, laskavě na mě. Jo, protože to už přeháníte. Já žádný slyšení nemám. Přeháníte to, vyvraťte se k tématu. Přestaňte pokřikovat na ostatní poslance. Toto je celkem běžná situace, kterou zná každý, kdo měl někdy nahlídání nějakého zlobivého spratka. Ale málo kdo ví, co na takového zlobivého spratka skutečně platí. Když dítě neposlouchá, jak mu říct ne, aby na něj slyšelo a nezačalo na vás zkoušet habaďůry? Řeknete dětem 100krát za den ne. Nesahej na to, nelez tam, nestrkej to do pusy. A máte pocit, že to vůbec nechápou a že je to tak trochu marná snaha? Nebo to chápou moc dobře, ale zkouší, co vy na to? Naštěstí existují vyzkoušené návody, jak takového nezvladatelného malého smrada, jako je Tomio, v pohodě zvládnout. Návody, za nimiž stojí skuteční odborníci. Tak jsem s ním, Ondřeji. Co tyto návody říkají? Na to se už bohužel v dnešním infošumu nedostane. Náš čas vypršel, Luďku. Nezbývá, než se rozloučit s diváky. Tak ti teda děkuju. I já děkuju. A pamatujte, že nic není tak o ničem, jako naše zbytečné zprávy. A dámy a pánové, to je všechno. Odebírejte tenhle pořad a bude líp. Nemusíte vsázet 1000 korun, nic vám neslibuju, že vyhrajete, ale když to budete odebírat, prostě bude líp. Budete se mít líp, věřte mi. Taky nám můžete tady něco zaškrtnout a něco vám poslat malý, když se vám bude chtít. Nebo sledovat naše předchozí videa, které jsou furt vlastně zadarmo. To je pro vás. Jsme lepší než Babiš. No, zhasni, ať zbytečně nesvítíme. Dobrý, tak dáme tady ty 3 a zase natočíme pak nějaký jiný. Jo?